Dobrý den, přátelé. Tak je to tady zase. Kanál Tajemné Slezsko nedávno obdržel 600 odběratelů. Teď, pokud se nemýlím, je to už 608. Moc vám všem děkuji. A jako poděkování vám dávám toto video. Tak se dívejte a doufám, že se vám bude líbit. A ještě jednou moc vám děkuji. Jako dnes první kapličku navštívíme kapli Panny Marie Bolestné, taky zvanou Švédska. Kaplička se nalézá na okraji Českého Těšína a vznikla na konci 17. století. A to na místě dřívějšího pohřebiště švédských vojáků. K této kapličce se váže pověst, ale o ní si povíme někdy jindy v Tajemných pověstech Slezska. Tato kaplička má střechu z dřevěného šindelu a na jejím vrcholu se tyčí vysoký kamenný kříž. A je nejstarší kapličkou v Těšínském Slezsku. Uvnitř kapličky nalezneme sochu Marie s Ježíšem a obraz. Nad výklenkem pak tabulku s letopočtem 1904. Kaple Panny Marie Lurdské se nachází ve Slezské Ostravě na ulici Keltičkova. Byla postavena asi v druhé polovině 19. století. Kaplička má jednoduchou sedlovou střechu a vstup je uzavřen dvoukřídlými prosklenými dveřmi, za nimiž nalezneme sochu Panny Marie, obrazovou výzdobu a další sošky andělů a svatých. Jako třetí kapličku dnes navštívíme kapli Nejsvětější Trojice, která se nachází mezi Fulnékem a Lukavcem v místě zvaném Hájek. Kaple byla vystavěna asi roku 1705, jak ukazuje i datum nad vstupem. Tato kaple dříve patřila, tak jako ještě další tři, k takzvaným kaplím hraničním. Tuto kapli nechal vystavět majitel Hajkovského mlýna, a to se zbožných důvodů. Samozřejmě, že i k této kapličce pojí se dvě pověsti, ale o nich si povíme někdy jindy. Uvnitř kapličky toho moc nenajdeme, ale můžeme si prohlédnout boční zdi, které jsou z kamene, a na zadní stěně visící boží či též vševidoucí oko a květiny a svícen. Kaplička byla v letech 2003 až 2005 rozsáhle zrekonstruovaná a starají se o ní převážně lidé z Lukavce. Jako dnes čtvrtou kapličku navštívíme kapli Anděla Strážného, kterou najdeme v Krnově
A to u schodiště vedoucího k poutnímu kostelu Panny Marie Sedmibolestné. Kaple byla podle všeho postavena zároveň se schodištěm, a to v letech 1869 až 1879. Kaple má svoji zvoničku, a uvnitř nalezneme oltář, na němž stojí socha anděla a květinová výzdoba. Kaplička prošla rekonstrukcí a tak si každý návštěvník může prohlédnout v celé její kráse. A jako dnes poslední kapličku navštívíme vyklenkovou kapli zasvěcenou Panně Marii, jež byla vystavěna jako umělá jeskyně roku 1935. Celá je obložená kameny z bílé opavy a uvnitř za zdobenou mříží se nachází socha Panny Marie. A to by bylo pro dnešek vše, přátelé. Ještě jednou chci poděkovat za odběry, jež mě nesmírně těší, neboť mám radost, jak kanál Tajemné Slezsko stále roste. Moc vám všem děkuji a uvidíme se zase příště.